Zdravím přátelé, nacházíme se v expozici Rytinovského zámku. Mám tady magistra Miroslava Smahu, historika a sběratele, který nám o této výstavě řekne něco zajímavého. Já vás zdravím, dobrý den. Naše výstava je věnována fenoménu hraček firmy Heller & Schiller, která vyráběla množství nejrůznějších krásných plechových i dřevěných hraček pod značkou Hus. A bylo to právě v Litvínově a v nedalekém Níšku. Hračky se v Horním Litvínově vyráběly už v 19. století, ale teprve Viktor Heller zde založil větší výrobu plechového kovového zboží a prvních hraček, pro kterou v letech 1907 až 1908 postavil velkou tovární halu v dnešní Mostecké ulici. Dokončení této haly se ale nedočkal, zemřel. A tak výrobu převzal jeho bratr Viktor. V první světové válce, která znamenala přerušení výroby, se Viktor Heller spojil s Ernstem Schillerem a vytvořili firmu Heller & Schiller. A tak začala slavná historie této značky, která byla později vlastně patentována v Praze na patentním úřadě jako značka Hus. To je nádhera tohleto. Ty hračky jsou, bych typnul, tak 100 let starý. Jak to je? Skoro jste se trefil. Zanedlouho bude těmto hračkám skutečně 100 let. Všechny tyto hračky, které tady vidíte, jsou tovární výrobky firmy Heller & Schiller a pocházejí z 30. let. Je to elektrifikované kolejiště, které funguje na 20 V střídavého napětí a funguje na tříkolejnicový systém. V těchto vitrínách jsou vystaveny další typy dopravních hraček, jako například letadla nebo automobily. Máme tady ale i unikátní exponáty, jako například je jedny z prvních plechových hraček, vyrobených už ve 20. letech. Společně s Michalem Videnským sestavujeme z těchto hraček i diorámata. Jako zde je pohled do ulice v Horním Litvínově a diorama má název Výročí republiky v roce 1928. Jsou zde vystaveny dvě autíčka ve dvou barevných variantách a jsou to první typy plechových autíček vyrobených už kolem roku 1926 právě v nové velké továrně v Horním Litvínově v dnešní Mostecké ulici. Dole pak je tato továrna vidět na obrázku, z které vyjíždí jeden z prvních vláčků, tehdy ještě na pérový pohon. Firma Heller & Schiller koupila už ve 20. letech malou továrnu na výrobu dřevěných hraček v Níšku. A
vlastně na hraničním přechodu. A z tohoto období máme zde několik ukázek, tak je to dřevěné nádraží, dřevěné autíčko, anebo zajímavé kulomety, které skutečně střílejí projektily, pokud se otáčí kličkou. No a dole teda ty krásný plotnový kamna. Ano, ano, to jsou kamínka pro holčičky a dokonce i velice hezká sada různého nádobíčka a formiček, protože firma Heller & Scheller nevyráběla jenom technické dopravní hračky, ale i nejrůznější formy na písek a další typy hraček také pro malé hospody. Totiž tato firma nevyráběla jenom hračky, ale obecně kovové a plechové zboží, hlavně smaltované nádobí a nádobí z lisovaného plechu. Takže to byl vlastně hlavní artikl této firmy. Jsou vzácná letadla, protože jich velice málo. Jsou v intaktním stavu a jsou zde k vidění vlastně všechny ty typy, nebo teda ty, o kterých víme. A nahoře nejmenší letadlo a pak i díly z nezachovaných tedy hraček. Potom zajímavá série plechových autíček od závodních Bugattek a osobních automobilů z garáží až po nákladní automobily. Perfektní, perfektní. Tak já moc děkuju panu Miroslavovi, že nás provedl tohleto úchvatnou výstavou. Všem doporučuju, tohle musíte vidět a my se uvidíme v příštím díle někdy. Čau, mějte se. Děkuju vám, naschledanou.